A to hubený. Nedělej to. Šefuje ten telefon. Ale ten telefon to by přinesl. Ten telefon to by přinesl jenom radost, no. Uvidíš. Uvidíš tu radost, počkej. Myslím, nikdo nemůže natočit, já teda přinesu tu svoji kurvu, taky bude natáčet. Na chuj. Co to je na chuj? Čuráka, ne? No, co? Budeš točit. Už to říká chuj, či šo? Dej mi cykl, Jaroši. Jo, no. Já jsem si dojít koupit. Počkej, tam máme ještě, daj tam ty cigáka, daj to Jirkovi, tam je pár kusů. Protože tady už nejsou, ne, prasto. Dá. Tam je. Jo, je tam ještě. A musím dojít, tak já se nemusím pro cigát, tak půjdeme tak ulečit. Ne, tady máš. Nemáš Předávka cigára, tak zboží. nemáš A tak já si koupím, ne? 3 tam máš, já koupil, ne? Já půjčil tebe, tak koupil, nepil. Jardo, a co je to pizděc? No pizděc, jak konec, no. Šlau. Čau. Vy ne, vole. Politicko, šluz, no. Šluz. Průky pizděc, no. A pizděc, pizda je to kunda. Tak u vás by to řekl kunděc. Tak počkej, no, takže pizděc je konec No. a pizda je kunda. Pizda je kunda, no. Že kunděc. No u vás by bylo to, u nás to pizděc, u vás by to bylo kunděc. No, tak jo. Kunděc. No kunda je kunda, ne? No to je, no. Co je to? Šup, šup. Kunda tam, kunda sem, ne? Manipulace. U nás pizda tam, pizda sem. No tak pizděc to je jako, kunda už končilo, no tak u vás bylo to Manipulace techniky. kunděc. A co je suka? Сука, блядь, to je jako ta blядь, jaká vypadá jak suka, rozumíš, jak pes. To jsou ještě větší, Takže jak šupka, nebo je Ještě- to takovýho. To jsou dvě kurvy, co No, ne? vem to tak, kurva, to je člověk, ne? No. No, No, čupka je pes, jo. ne, Čuba, šupka vole, ne. vole. Suka to je pes, normálně ženská. A jak řekneš suka, blядь, tak to получается, že ta ženská skurvila se jako ta kurva psača, víš? Rozumíš toho? No, kurva. To je ještě hůř kurva jako psača kurvička, no. Že tam psy jebut každý, ko chce, nebo to rozumíš tam. Čuba. Jak ucítit tu kurvu psaču, tak tam jich letí 20, 30, no. Tak proto říkají, ty jako suka, blядь, a blядь to je normálně pro člověka, a suka, blядь, to už je jako psača kurva, no tak tam jebe kdo chce, už ta je rozstavila piču a už tam můžeš dělat, co chceš, ne, no. Jak se tle. No, ty, ten telefon tebe dovede. Počkej, to bude dávat tady. Budeš se sledovat, jo. Budeš mít radost, To počkej. bude už tady mám to za to ještě. Co? Ještě donesu. Co? 20 000 fotků. No 20 000, počkej. On to vyudělal ten telefon, se radost. To je jenom začátek. Právě to je začátek, Pavlo, další A video. mně to jedno, že já začátek, ale já to říkám pro ten telefon, že ty se tak nemusíš, tam šumíš. No ne, pak byl lepší jako. Potom hodíš jeho tak obzem, ty kurvu jedna, počkej, na. Jak by tam nasere nějaký vír, nebo něco, ty budeš tu mačkat, ty půl hodiny župejte nikam na to. Na začátku to je, jo, pěkné, všechno, jo, Ale to právě. hodí na internet, počkej, budeš spolkný. Přesně aj ty, ale ne. No, ty hlavně. Mě to učilo. Krysař. Krysař 2. Kurva, právě vůbec. To je to. Vůbec na Ukrajině. Ne, nedáš nějak, za to musíš platit, ne? Darma, kurva. Autorské práva. Že teda... 10 korun a toč kolik chce. Tak to utneme. Utneme to.